Tak jo, takže... to zase u videa. Tohle ne, to tady u něj hobrák. Takže jdeme do naší vesničky, jako vylezu ze svého houseboxu. A mohli bychom jako točit dál videa, jestli to pořádně olajkujete a do konce srpna dáme třeba 100 odběratelů. Takže dneska jsem začal natáčet Minecraft. Upřímně mi to nějak nejde. Tak to nějak zkouším. Tam máme vesničku. Streamovat, kdy začnu. Ale vy jste se mě hodně ptali, že vy mě furt jako docela jako urážíte. To prosím nedělejte. Teď jsem v bezpečí, doufám. Nic nemůžu, doufám, stát. Promiňte na ten rám, moc mi dejme nepsa. Prosím. A mohli bychom jako začít natáčet Minecraft, jestli tam dáte aspoň těch 30 lajků, tak by se jako mohlo začít natáčet. Kdybyste chtěli Minecraft, bych začal klidně natáčet, jestli byste vám hitli, prosím. Hej, už tvete. Umřete. Cipni. Jo, a dostal jsem pozvánku na kaznu. Ne, teda jsem se splet, promiňte. Dostal jsem pozvánku do série Kariho videa. Takže bychom to mohli hitnout. I když máme jenom tak málo odběratelů, tak bychom tak jako... Tady vám ukážu mý bráchy takhle. Jo. Tady je to takhle. Teď koukáte, tam je něco extra. Schválně napište do popisku, kdo to má hezčí. A začnu prostě hodně videí natáčet na YouTube a takový, chápete, jako takový folíčky a takový. Ono se i říkal, a pozvu do videa mýho kamaráda, který taky natáčí na YouTube, natáčí jenom to nějaký karaviny. Má 21 odběratelů teprve. Jak jsem mu jako napol smívám, ale jako, prosím, dejte mu třeba odběr. Jmenuje se to Plus a ta zelená je jeho profil. No? A takže takhle. Ovci, oveskaz a mohli bychom taky natáčet s bouchalem, ale s oveskazem ne, nemyslíte? A já se jich zkusím zeptat. Bydlejí hned kousek ode mě. A když tady doskáču po těch stromech, tak byste mohli chytnout. Teď se ptáš? Já nevím. Jestli myslíte, že jsem dobrý v parkouru, tak úplně nejsem. A jako nemluvím nahlas, protože u sebe nemám mikrofon a nechce se mi zatěžovat, protože až v obýváku dole ten mikrofon. A nechce se mi tam chodit, takže budu muset takhle křičet. S tím nevěříte, jak vám. Jo, a mohli byste od prosince začnu videa od svoje nový merče.
a jsou velice krásný, takže nakupujte. Bude se to jmenovat Daxik 1, 2, 3, 4, jdu do popisku merch, a budu se napište Daxik 1, 2, 3, 4, merch a vyjede vám to v prosinci 2024, 2023. A bude to stát, mikina bude stát 900 něco. A prostě tričko bude stát třeba 250, nevím, třeba 300 něco. A z Robloxu by se mohl vydávat videa, že jo? Už taky dáte těch nějakých odběratelů, tak začnu vydávat i z toho z Robloxu a budete si psát do komentářů, jestli bych měl natáčet, z čeho bych měl natáčet v Robloxu. Tak Minecraft budu hrát jako hodně často. Chtěl bych prosím chytnout na to hodně odběratelů, protože to je můj sen životní, získat aspoň těch 350 odběratelů. Je můj životní sen, nebo aspoň 1000. Moje kanály nemají hodně zhlédnutí, takže úplně nevím, jestli bych to jestli znáte Dillyho, to je můj brácha. A můžete ho taky klidně sledovat, nenutím vás. A jako mě prosím sledujte. A mýho bráchu také má málo, strašně málo odběratelů. Hele, znáte mýho kamaráda Tomáše Plocha z YouTube? Jdem se kouknout k němu domů lidi. A přeju si objednat ten mikrofon aspoň. OK. Nevím, co tady vyváděl, ty má studio. Co má tady v Photoshopě. Bude se mohl čotnout. Jestli tam nemá... brnění. Tady asi chvilku pobudu koukat se na... Hej, on všichni strašej. A budu se... Budete chtít, aby jsem začal natáčet hodně videa na YouTube a takový. A klidně začnu. Ano. Klidně začnu natáčet na YouTube, když budete chtít. Já jsem přišel do pokoje brácha. Chceš, Maty, si zahrát? Tak mi sem nech Adélku. Takový, no, tak nevím, se dostat nahoru. Jednoduchý trik, jak se dostat nahoru. Skeleton. Ten se mi teď docela nehodí, ale tady by se mohla doskočit. Jestli nebudu moc natáčet. Ale co? Budu dělat skřek jako ten.
budu dělat jako křeky, jako ikan. Odstraním to. Počkejte, já to odstraním. Pojď těžký. Ventillo. Takhle to má být. Správně takhle, nevím, kdo mi to představil. Nevím. Kdo mi to představil. Hele, oni na mě udělali kluci zase prank, že to mě s těma prankama je. Tady budu pohodlně zase kopat. To je všechno. Protože jo. Ještě mě. Budu to zase vymlouvat. Kdybyste se ptali, tak tohle je můj druhý barák. Že s váma loučím a zatím čau pro další video.